jsem radši prskavku. No to víš. Tyhle, dej to na internet, vole. Na Facebook. Já jsem si koupil nové botičky. A ty tam dej, já jsem si zapalil prska. Šťastný nový rok. Šťastný nový rok. Hezký, šťastný nový rok. Je to v těch westernech, když jak mají ty díly na lidi. Já si radši dojdu pro sluchátka. Jdu si pro sluchátka. Ještě moment. Radši si jdu pro sluchátka. Mama. Bude to ještě dneska? Já jsem si jako hodinu zapalovat prskavku. Pozor, bez třeba. Já bylo chryčela, to bouchne. To bouchne. Zasni. Sleduj, mami. Na to mazej. Zase bude, že to bouchne. Ty to bylo hovacký. Ty byl nějaký mega, ale ne? Ty jsme měli nechat až na večer, no škoda. A dělat to chtěl buzit. Jo. Vypadá mi to jako lamy, jsme si ty nejlepší celý teď a večer co? To vás to ty fakt povedla. Já vím. Je to vůbec páduje. Jo. To nikdo nezajímá. No cíle tam. Mělo by jich tam být 16. To je prostě polovina. To počítal? Ne. To jde prostě volný, mělo bych tam být 16. Jenom 15 vystřel, jen tam. Jen tam. No to je jasně jako ty schyje, ne? No, kvůli tomu jsou úrazy vždycky. Ve, nesmím ještě do ksichtu už. To je taky dobrý. Vypni to. Tak si zapálíme prskavku, ne? No to určitě. Nech mě bejt. Budeme ganá. No ještě ty světlice, ne? Prskavky. Jdete už? Chihuahua. Chihuahua.
To je doba. Připravu to je. To půjde. To bude zlato. Já si myslím, paní. To je iba můj TikTok. Vidíš, že musím zase zakročit. My jsme zapolovili. Že není. Zapál mi ty prskavky. To zase nevidím. Otevři to! Co, režišu. Hoří mi prskavky. Jo, Ty zapálí prskovky nejdřív. jo. Ty to nějak rychle. To víš, co je úplně nejlepší. Bolí. No, to bylo řečně. Na to zjistí, jestli byl ten střelný prach na zemi, jo tam. Fakt? Jak že máme to chodí do krbu. Tam vidíš ten lukej, hele, koho tam metuje. Pa, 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 Magafon. pa. Hodí do krbu, bude to fakt odbít. Pa. Je to líbí to? Co tam je? Ňa, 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 ňa. Koupíme botičky. Oh. Já hapal. Vidíš, jdu, to. Jo. Prosím tě, teď to nic nedělá. Teď to mělo dělat, že? Říkat, jak si úžasná je. Jo. Přesně to. Oh. Ty vole, toč to! Jo. Jo. Oje. Tam vyskočí Jo, do jo, výšky. jo. Oj, jo, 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 jo. Jsi šláp na nohu? Ja, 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 ja. Prostě jo, tohle. Kolik pak tam je? Měl bych tam být 12. Přidala si to? Ne. A tam ty je velký úplně. No jo. No a když mají potom ty za těch 500 nebo 600.